Tady máme Solar Power 28 W. Čili pokud bychom se dostali do situace, kdy potřebujeme nabíjet, tak tady máme monokrystalické solární panely. Solární panely mají výkon 28 W a účinnost až 23%. Většinou se solární panely, jejich účinnost je mezi 18 až 23 plus minus. Tady to by se mělo blížit k těm 23, což dneska není úplně počasí, abychom to otestovali. Ale je to něco, co by určitě jako součástí chytrý tašky mělo být. Koukejte to. Takhle, ještě. No jo, hele, fakt tady je powerbanka. Vidíš velký červený tlačítko? Jo, tady. To je z optického vlákna, má viditelnost až 3 km a má 3 režimy. Buď to jako plný světlo, úsporný světlo, anebo blikání. Podvozek s kivnými rameny a tlačenou pružinou. Což mi přijde hodně dobrý.